Dobrý den, tady je Jitka Pourová, lektorka češtiny pro cizince. Mám pro vás odpověď na další častou otázku. Je diakritika v češtině důležitá a můžu se ji naučit? Diakritika, já vím, není vůbec jednoduchá, ale je opravdu důležitá a je pro češtinu typická. Co je česká diakritika? Jsou to malé značky nad písmeny. Čárka znamená, že vokál musím vyslovit dlouze. A, E, I, O, U. Například káva, nádraží. Kroužek píšeme jenom nad U a taky znamená, že U vyslovím dlouze. Například dům nebo domů. Háček znamená, že konsonant vyslovím měkce. Ž, š, č, ř, ď, ť, aň. Například sešit nebo číst. Když nebudu používat diakritiku, můžu úplně změnit význam, smysl slov. Podívejte se. Byt, to je substantivum, anglicky znamená apartment nebo flat. Ale být je verbum, anglicky to be. Můžu je verbum, anglicky I can. Ale mužů je substantivum, například vidím pět mužů. Jet je substantivum a znamená anglicky poison. Ale jeď, to je verbum, imperativ, go. A plus je had, anglicky reptile. Ale pláž je u moře, anglicky beach. Vidíte? Jedna čárka, nebo jeden háček, nebo jeden kroužek můžou znamenat velký problém v komunikaci. A teď. Můžete se diakritiku naučit? Ano. A jak? Za prvé, máme pravidla a můžete je memorovat. Například, adjektivum musí být vždycky na konci dlouhé. Nový, mladá, kuřecí a podobně. Nebo slovesa verba AT, dělat, hledat, pomáhat. Mají v prezentu vždycky dlouhý konec. Dělám, hledáš, pomáháme a tak dále. Za druhé, nastavte si českou klávesnici na počítači. Když píšete elektronicky česky, jenom ji zapnete a je to. A za třetí, trénink, trénink, trénink. Potřebujete trénovat oko, ucho, a taky ruku. Proto je dobré hodně číst české texty, poslouchat a zkusit slyšet, kde je zvuk dlouhý, kde krátký, kde je zvuk měkký, kde tvrdý. A taky potřebujete hodně psát a graficky fixovat formu slova, kde píšeme čárku, kde kroužek a kde háček. Učebnice češtiny pro cizince mají limitovaný počet cvičení na diakritiku. Jestli máte lekce s lektorem, řekněte mu, že chcete diakritiku trénovat a on vám určitě další cvičení připraví. A jestli studujete sami, mám pro vás hodně materiálů na svém webu. Můžete otevřít tenhle link a najdete tam pravidla, jak nastavit českou klávesnici, obrázkovou učebnici, online cvičení a velkou e-knihu na trénink české diakritiky od A1 do C. Takže trénujte, vydržte a uvidíte, že diakritika už pro vás nebude takový problém. Pamatujte, diakritika není loterie a diakritika není chaos. Určitě se jí zvládnete naučit. A já vám přeju hodně štěstí a hodně úspěchů.